večer. Já bych chtěla poděkovat za možnost představit zde Edinu Svoren, fantastickou autorku maďarskou skvělých krátkých próz, které zabydlují čtenáře v každodennosti, takže se ta každodennost jeví jako naprosto jedinečná. Edina Svoren začala publikovat poměrně nedávno, první kniha jí vyšla před 10 lety, roku 2010, ale okamžitě sklidila úžasný ohlas literární ceny, je držitelkou ceny Josefa Attily, významné domácí ceny, a také držitelkou ceny evropské, literární ceny Evropské unie. Za těch 10 let vydala 4 povídkové sbírky, naposledy, tedy před 2 lety, jí vyšla povídková sbírka Mé verše, nebo nazvaná Mé verše, a knížka, která byla nazvána Nyní a ať ani není, jí vyšla i ve druhém vydání. Tahle ta knížka vyjde příští rok i v českém překladu. Tak a to by bylo na úvod a nyní si tedy můžeme poslechnout hlas Ediny v maďarštině a čtení. Nagy cég, országos energiaipari. Kedves négy, nem adminisztrátor, de nem is kétkezi munkás, és büszke erre a felemás hovatartozásra. A főnökség annak idején őt választotta ki, hogy az automata ügyféltájékoztató rendszer, vagyis a cég hangja legyen. Egyfajta híd vagyok, mondja magáról a barátnőinek, mivel a karbantartókkal kávézik, de az irodistákkal ebédel. Ha valaki nyugdíjba vonul, ő az, akire a szervezést, az ajándékpénzek beszedését nyugodt szívvel rá. Děkuji za čtení, za přečtení úryvku. V jednom interview si řekla, mám rád promluvy bez perspektivy. Jedním z tvých motivů je takový hlas, který se stává robotickým. Z tohoto hlediska bych se, nebo v této souvislosti bych se chtěla zeptat, co máš na mysli těmito promluvami nebo těmito hlasy bez perspektivy? Máš na mysli tady tyto robotizované hlasy? Už si nepamatuju přesně, co jsem tím tehdy chtěla říct. Týkalo se to narativní techniky. Já často nechávám své postavy promlouvat v první osobě jednotného čísla a to je velice silná perspektiva. A už několikrát jsem mluvila o tom, že je pro mě důležité, bývá pro mě důležité, stvárnit to, do čeho jsme uvrženi ve svém vlastním životě, a to je bez perspektivy. Takže že přikládáme určitý význam určitým událostem, dáváme události do různých příčinných souvislostí a snažíme se vidět různé jevy a události tak, jako by byly součástí nějakého systému, jako by tvořili nějaký řád. Protože si to vyžaduje náš úsilí o získání pocitu bezpečí. Vzniká
tím hodně umělých věcí. A já chci, aby v mých textech bylo hodně reálného pocitu, že do těchto vztahů nevidíme, a i když se vytváří nějaký řád v těch událostech a věcech, tak ten vždycky vzniká dodatečně. Takže tím jsem asi měla na mysli ty promluvy bez perspektivy. Protože to je pro mě důležitým rysem reálnosti. Dobrý večer. Odcházíme teďka z Husy na provázku s maďarskou spisovatelkou Edinou Svoren. Jaký je váš oblíbený maďarský vtip? Nincs vícem. Megjegyezni se tudom. Nagy, szóval, ha valaki mesél egy jót, akkor azon szívesen nevetek, de nincs ilyen viccekre való agyam, ami valószínűleg összefügg azzal, hogy történetre való agyam sincs. Když někdo vypráví dobrý vtip, tak se zasměju, ale nepamatuju si vtipy podobně, jako si asi nepamatuju příběhy. Nemám na to mozek. Jaký je maďarský humor? Hát ez a humor az nagyon erősen intelligencia függő, úgyhogy az mindig olyan, az nem nemzeti, sosem szerintem. Maximum motivikusan vannak nemzeti elemek, az mindenkinek más. Humor ten není závislý na národnosti, ale spíše na míře inteligence. Už Freud se tím zabýval, poukázal na to, že humor je postavený na překvapení a na tom, co jsme schopni tušit, a tohle všechno tedy záleží na té inteligenční kapacitě člověka, nikoliv na tom, jakýho národa pochází. Jakým způsobem vznikají vaše knihy? Hát betűről, szóról-szóra, mondatról-mondatra, és hát novelláról-novellára. Tehát én igazából sosem könyvet írok, hanem. Vznikají od písmenka k písmenku, od toho potom k větě, od věty k povídce a od povídky ke sbírce povídek. Nějak asi o tom nedokážu říct takhle komplexně, nepřemýšlím o tom takhle. No, mě zajímalo, jestli to je jako impulzivní psaní, anebo si nejdřív rozvrhnete celou strukturu, obsah toho, co tam má být, víte, jaké ty postavy jsou a podobně. Hát én akkor inkább az impulzív typus, vagy sőt inkább a tapogatózó typus vagyok. Tak pokud se to má takhle rozdělit, tak to jsem spíše ten impulzivní typ, nebo spíš bych řekla, že jsem ten typ, který ohledává ten tvar. Je to podobně jako u básníků, kteří také, myslím, nemůžou psát podle osnovy. A já píšu krátké prózy, tam si myslím, že také platí, že se nepíše podle osnovy, ale spíš jakýmsi ohledáváním. Vy učíte na střední škole a na gymnáziu. Můžete říct, možná popsat svým pohledem, jaké je maďarské školství? Reform előtt áll, permanensen reform előtt áll. Azért már sok reformot, több reformot végrehajtottak rajta, de mindig csak rosszabb. Čekáme na reformu, permanentně čekáme na reformu, která tedy ještě neproběhla, nebo když proběhla, tak to nebylo úplně šťastné řešení. Asi bych řekla, že pořád nedokážeme vybřednout z toho pruského systému. Současné školství je velmi centralizované, je to vidět například také na přístupu k učebnicím, který je centralizovaný. Ugyanakkor én azért szerencsés vagyok, mert egy konzervatóriumnak hívjuk, egy közép. Já mám ale štěstí, že učím na střední škole, navíc na výběrové hudební škole, a vlastně za každého systému
tahle škola cítila ty obtíže spojené s tím systémem daleko tlumeněji. Mám ještě poslední otázku. Vy jste vystudovala dirigentství. Používáte nějakým způsobem znalost té hudební nauky ve svých textech? Meg így a, most így pont olvasgattam, meg a Janácseki értelemben vett ezt a beszéd, ugye ő sokat az intonációval. Zrovna nedávno jsem si četla text o tom, jak Leoš Janáček zkoumal melodii mluveného slova, jakým způsobem se to tedy dá v hudbě vyjádřit, ale spíše bych řekla, že ne, spíš bych se odvolala na to, co zaznělo dnes večer, že tedy určitá schopnost rozumět nějakému systému hudebnímu a řekněme systému literárního díla má asi podobné kořeny. Okay, thank you. Have a good night. You're welcome. Dobrý večer, vítám tady krásnou spisovatelku Radku Denu Markovou. Dobrý večer. Jak se dneska máte? Já se mám dobře. Já jsem se dostala zase po 5 letech do ruchu Měsíce autorského čtení. Mám obrovskou radost, že to dál pokračuje, funguje. Mám i radost, že hostující zemí je Maďarsko, které opravdu potřebuje, abychom ho podporovali, a zvlášť nezávislou kulturu a literáty, takže já mám radost. Takže vy sledujete to, co se děje teďka v Maďarsku? Já myslím, že to nejde nesledovat, zvlášť, když to má člověk přátelé, zvlášť, když to vlastně, co se tam děje už v posledních letech, to není, že by něco spadlo z nebe, člověk musí dávat najevo jakousi solidaritu, zvláště v zemích, které jsou tak blízko a kde skutečně existuje už cenzura, kde jsou podporováni jenom ty loajální umělci, kde vlastně je nová forma diktatury, jinak se to nejmenuje. Já nevím, já to nepamatuju. To je ruch Brna tady do rozhovoru. Jsem se chtěla zeptat, jak se vám líbí v Brně? Tak líbí, já jsem tady vždycky jenom na chvilku, samozřejmě jde přes přátelé a lidi, které mám ráda, takže Brno je ideální město, ani velké, ani malé. Mě vždycky jenom překvapí, když se vracím, jak mi přijde ta Česká republika malá z perspektivy toho světa, tak mi trošku pořád mrzí, že přetrvává taková ta, jak to mám říct, ten boj Praha-Brno, a já jsem si říkala, že už by to jednou mělo zmizet. To by se mi líbilo. A co se s tím tak dá dělat? S tím bojem? Asi nic, jenom my můžeme jako v tom osobním životě právě toto nepodporovat. A jak vypadá váš běžný den? Co tak děláte? Ráno se probudíte, dáte si kávu? No já nemám běžný den. Jako každý den je jiný, protože buď jsem na cestách, v zahraničí a tak dále, já vůbec nemám žádný řád, rytmus, takže píšu kdekoliv, jakkoliv, ve volných chvílích. Konec konců já si myslím, že psaní není důležité, to je už konečná fáze, kdy to člověk napíše, ale to promýšlení předtím je důležité, takže já vám neumím říct, já nemám vlastně žádný klasický den. Každý den je naprosto jiný a je to takový divoký život, zvlášť v posledních letech. Takže vám to takhle vyhovuje? No, vyhovuje, já si myslím, že člověk se nevybírá. Váže, myslíte si, že si člověk nevybírá? Nemůže si vybrat? No, tak ono to sebou nese doba, ve které žijeme. Úspěch samozřejmě i v zahraničí sebou taky přinesl spoustu povinností, takže já jsem jako zavalená tím vším. Ty knihy jsou překladeny do 23 jazyků, takže máte 23 zemí, zase různých problémů tam a tak dále a povinností, takže to je taková zároveň velká povinnost a spousta práce, takže stres, který člověk, jak z něho chcete vystoupit. A jaké to vlastně je být překládaná do tolika jazyků a komunikovat s tolika lidma? Tak je to jako zajímavé, protože se ta kniha v každém tom cílovém jiném jazyce je interpretována jinak, takže člověk má pocit, že napsal několik knih v jedné, protože všude tu určitou knihu samozřejmě vnímají jinak.
je to spousta setkání, takže přes ty knihy zase ke mně dostávají informace o tom světě, ty knihy mi zase předávají informace o době, ve které žijeme. Je to zajímavé, občas náročné, dneska je někdy člověk tím zahlcený, ale tak setkání s každým člověkem je dar. Nevyčerpává vás to? Vyčerpává mě to nesmírně. A co pak děláte, když vás to vyčerpá? Tak se zavřu, nechci nikoho vidět. A vlastně nic jiného k tomu říct nemůžu. A tak nějak vím, že se musím chránit sama sebe, že mě nikdo jiný neochrání. A setkáváme se jenom s přáteli. V tom období, kdy zase musím nabrat síly, než vlastně člověk do dalších bojů. Kam ráda cestujete? Tak já mám takovou oázu, tam jezdím už mnoho let, to je ostrov Amrum na severu Německa u Dánska, jsou severofrýské ostrovy a ten ostrov je skutečně dar, protože tam je zakázáno stavět hotely, tam to Německo je v tomhle velice přísné, protože to je chráněná oblast, protože jsou tam vzácné druhy ptáků, takže tam není nikdo, tam vlastně nikde jinde na světě nezažiju, že jdu několik hodin po pláži a nikoho nepotkám u Severního moře, které je navíc velice studené. A poslední dobou jsem samozřejmě nesmírně jako okouzlená nebo zamilovaná do Tajvanu. A v čem? Protože jsem zažila zemi, kde skutečně se o tu demokracii v tom dobrém slova smyslu snaží, kdy ty lidé pochopili, kde jsou ty hodnoty života, že to vůbec není, to, co tady pořád neustále žijeme, že na prvním místě jsou peníze, nejsou. Na prvním místě jsou hodnoty, se kterými si tržní hospodářství opravdu neví rady, jako je přátelství, nebo že něco uděláme pro radost. A samozřejmě to má spoustu důvodů, ten ostrov se nějak vyvíjel, velkou roli tam hraje jejich podoba buddhismu, což jsou spíš komunitní centra, které pomáhají každému, kdo se dostane do nesnází, takže to pro mě to byla velká radost. Dobře se mi tam žilo, mám tam spoustu přátel. Jaké to pro vás je být spisovatelkou? No, ono si nevybíráte. Já pořád říkám, že jako já jsem si ten talent nevybrala, talent si vybral mě. A je to, já vlastně jsem si říkala, že mám odpovědnost k tomu talentu. Ta odpovědnost sebou samozřejmě přináší nějaké nepříjemné věci a s tím dožiju. Máte pocit, že je to něco, co rezonuje jako v české společnosti, co by mělo rezonovat, že je to nějaký hlas? Myslíte teď literatura nebo konkrétně? Ano, jo, ano, vaše literatura, vaše knihy. No já si vždycky dělám to, co já považuji za důležité bez ohledu na kohokoliv, na cokoliv, dokonce na různé zastaralé představy o literatuře, protože i ta literární kritika nebo věda jako jde vyšlapanými cestami, ale to umění je skutečně vždycky na bodě nula a může ukázat něco nového, zásadního. A že to rezonuje to mě posiluje nesmírně, ať jsou to ceny v zahraničí, ať jsou to ohlasy čtenářů, ty knihy jsou pro mnoho z nich jakási katarze, nebo mají pocit, že v tom nejsou sami, když připomínám hodnoty, jako je humanismus, nebo že skutečně, když je někdo citlivý nebo introvertní v této době, tak to není mínus, naopak plus, v tom je naše síla, takže při nich můžu stát, nebo můžu dát hlas různým skupinám obětí, které jsou na okraji společnosti. A to mám pocit, že je nesmírně důležité. Já jsem viděla, že na vás stála celá fronta lidí, kteří si chtěli nechat podepsat knihu. Víte, kdo je váš čtenář? Nebo je to tak široké? Já myslím, že to je různorodé a každá kniha má jiné čtenáře, protože já každému tématu dávám jiný jazyk. Je to velice různorodé. Ale kdybych si měla vybrat, tak bych chtěla psát pro inteligentní, citlivé čtenáře. Ostatní mě nezajímají. To musí být strašně příjemný, vlastně, že vás čtou lidi skrze generace a skrze vlastně celé společenské skupiny. V
Tak taky to byl nějaký vývoj, kdy ty lidé pochopili, že pro mě to není literatura, ale způsob života, že to, co žiju, píšu, že to neodděluju, že to myslím vážně. A je zajímavé bylo, že na začátku mě četly hlavně ženy a teď převažují muži, takže se děje něco dobrého v takovém tom hloupém dělení. A tím, jak je, mám pocit, že to je tou literaturou, jak je doba náročnější, tak ti lidé se jako zhlukují kolem knih a kolem literatury, že chápou, proč je důležité umění. Proč si myslíte, že se to tak jako dělí na tu ženskou a mužskou literaturu? To nevím, na to nemám absolutní odpověď. Já to vůbec jako nedělím. Vůbec jsem takhle nikdy to nevnímala, naopak jsem vždycky zdůrazňovala, že jsem člověk, který prostě jde tím světem a píše. Já nerozumím tomu termínu, protože to znamená, že máme i mužskou literaturu, tak to by mi měl někdo vysvětlit. Já to odmítám, protože pro mě to je myšlení nepřijatelné. To je jakýsi rasismus se transponovat někam jinam, protože tím pádem někoho vnímáte na základě pohlaví. A to je prostě děsivé. Děkuji za tuhle odpověď. No, já s tím nesouhlasím a dávám to najevo i svým životem, i svým psaním a i odmítám. Já jsem kdysi dostala i pozvání do jednoho českého města, že měli čtení právě ženská literatura nebo ženské autorky, tak jsem jim napsala, že děkuji za pozvání, že si toho vážím, ale až budou mít festival mužské literatury, že přijedu okamžitě. Já myslím, že člověk je s tím musí konfrontovat a vůbec nepřistupovat na tyhle hry a je to velice těžké, protože východní Evropa obecně pořád žije v patriarchálních vzorcích, to se ukazuje na každém kroku, takže já ignoruju, já už ani nevysvětluji, já ignoruju. To jsme pořád někde v 16. století, kdy se ještě, nevím, tehdejší intelektuálové, což byli teologové, tak se disputovalo o tom ještě, jestli žena má duši. Tak dneska tady máme toto dělení, protože, ale možná to je strach těch bílých, heterosexuálních, namyšlených, tupých mužů, kteří si po staletí mysleli, že všechno je tady hračka pro ně. Není. Není. To už v 21. století prostě ne, je nepřípustné. To je prostě primitivní myšlení. Děkuji za rozhovor. Děkuji za otázky.